Tak jo, třído, dneska si napíšeme test. Hej Miloši, co chceš? Koupelku si vybereš. První mi řekni, co dělaj. Takže červená dělá, že se neoklipneš do backrooms, ale když utečeš, dostaneš 1000 nekonečno dolarů. A ta modrá, že budeš nejchytřejší a nejvíc dobrý kámoš na světě, který bude všechno vědět a nebude hloupej jako Pavel. Ale já to jako slyšel, jsem jich naštvaný. Miloši, pojď okamžitě k tabuli. Řekni mi, co tady vidíš. Becherovka. Běž si se mnou, máš za 5. To je blbá. Hnusná. Teď Petře, pojď ty. Co tady vidíš ty? 1 + 1 rovná se 2. Máš A+. Tvoji mámu.